vás zajímá, jak to funguje na oddělení fyziologie a imunologie živočichů? Věnujeme se tady poznávání živočichů od úrovni celého organismu, přes úroveň tkáňových soustav, až po jednotlivé buňky a jejich vzájemnou komunikaci. Tak se pojďme podívat blíže. Začneme na úrovni celých živočichů. Ahoj Vítio, my jsme tady ve sklepě v magnetických komorách a zrovna začínáme myší pokus. Koukni, v elektromagneticky stíněné komoře máme teď nově udělané plastové klece, ve kterých nesmí být vůbec nic magnetického, protože nás zajímá, jak na lidské buňky i na myši působí magnetické pole. Kamerou myši sledujeme a víme přesně, kdy chodí spát a kdy vstávají a jaký mají přirozený rytmus. Zjistili jsme, že i slabý magnet dokáže zpomalit hodiny hmyzu a teďka by nás zajímalo, jestli to taky platí pro savčí buňky. Myši necháme analyzovat počítačem, který nám ukáže, jak se myš hýbe, a potom v aktogramu vidíme přesně, že ta myš chodí spát každý den o trošičku dřív. A teď se jí chystáme do toho pustit magnetické pole a uvidíme, co to udělá s jejich vnitřními hodinami. A jak to dopadne, to ti řekneme Vítě za týden. Tak ahoj. Díky Martine, to vypadá slibně. A teď se podíváme, jak se vedou naši imunologové pracující s bezobratlými. Ahoj Vítě, zrovna tady testují behaviorální imunitní odpověď zavěječů voskových vůči parazitickým lísticím. Tady je vidět, jak se zavěječi snaží dostat z této oblasti, která je pokryta parazitickými lísticemi, aby nebyly infikováni. Tato videa následně automaticky vyhodnotí Fimtrack software a z tohoto získáme spoustu zajímavých dat, které nám pomohou pochopit, jak lisice infikují zabíječe. To se dá využít například v zemědělství, jelikož parazitické lisice mohou infikovat i zemědělský významné patogeny. To, že lisice infikovaly hostitele, můžeš vidět tady, jelikož infikovaní hostitele námi upravenými lisicemi poté nádherně takhle zeleně svítí. Ve spojení s dalšími námi měřenými fyziologickými imunitními parametry, tak získáme představu o tom, jak se zavěječi brání nákaze hlisticemi. Výsledky ti dodáme později. Skvěle, tady výzkum pěkně vychází. Ale podívejme se dál, do tkáňových a buněčních kultur. Ahoj Víťo, tak si pojďme podívat, jak si buňkám daří v tkáňových kulturách. Jako obvykle je v této místnosti dost rušno a trávíme tu mnoho času ve flowboxech, kde se staráme o různé buňky. Ať už od nádorových liní, přes myší embryonální kmenové buňky, až po lidské indukované pluripotentní kmenové buňky a od nich diferenciované buněčné typy, a to zejména kardiomyocyty. Podívejme se do inkubátoru. Vypadá to tu celkem přeplněně. Peťo, nemáš pod mikroskopem nějaké kardiomyocyty? A můžeme se podívat? Wow, pěkně tepou, tak to jsi na dobré cestě ke studiu mechanismu jejich vzniku a fungování. Výborně, tkáňové kultury šlapou. Podíváme se tedy ještě na výzkum na úrovni buněk. Marku, jak se vede? Ahoj Vítě, na úrovni buněk to vyzerá skvěle. Vďaka modernému konfokálnemu mikroskopu môžeme sledovať ľudské bunky do veľa väčších detailov. Poďme sa na to pozrieť. Napríklad, teraz sledujem, kde sa v bunkách nachádza proteín Dishevilled. Môžeš ho vidieť označený tyrkysovou farbou. Červenou zas sledujem vlákna mikrotubulov, čo je v podstate taká kostra alebo lešenie v bunkách. Vidíme, že proteín Dishevilled tvorí zhluky, ktoré vyzerajú ako guličky. Skúmanie toho, kde sa tento proteín nachádza, nám pomáha odhaliť jeho funkciu. Dishevilled je dôležitou súčasťou signálnej dráhy VNT, pomocou ktorej medzi sebou jednotlivé bunky komunikujú. Porozumenie tejto signálnej dráhe nám môže pomôcť liečiť hneď niekoľko ochorení, ktoré s touto signálnou dráhou súvisia. Díky Marku, skvělá práce. Takže to byla naše cesta od organizmu až k jednotlivým buňkám. Dále. Profesor Peňa, we are ready for your talk. Tak to vypadá, že už to dneska více nestihneme. Ale můžete nás kdykoliv navštívit na dně otevřených dveří, nebo na noci vědců, nebo se více dozvědět na našich webových stránkách. Takže budeme se těšit na viděnou.